lidi, vítám vás u nového videa a dneska tak se podíváme zase na Mattyho nejvzácnější pláště v Minecraftu, OK? Pláště a kápě. Spousta z vás má určitě tak nějakou kápi, jenže mezi běžnými kápěmi se občas... A mu bych řekl, že já mám Lunar, jsem si ji koupil, protože nevím, že jak se dá tuto kápě nainstalovat. Vím, že musíš buď být na Minecoinu, nebo to můžeš získat i za free, ale tak nevím, jak se to dá. Čas objeví i trochu vzácnější kápě. No a proto se v dnešním videu podíváme na ty nejvzácnější Minecraft kápě. Jo a zvažte prosím odběr. Tímto tempem 100 000 do konce roku nedáme, tak to fakt zkuste rozdrtit. Díky. První kápě, na kterou se dneska podíváme, je takzvaná Bacon Cape, nebo chcete-li slaninová kápě, ale já tomu s dovolením budu říkat Bacon Cape. Bacon Cape byla zajímavá v podstatě tím, že se jednalo o první speciální kápy ve hře. Možná si říkáte, proč o ní mluvím v minulém čase. No, je to jednoduchý. Tato kápě se zároveň jako jediná navždy ztratila. Pojďme ale zpátky k tomu, proč je vlastně ta kápě tak vzácná. Bacon kápy vlastnil hráč s přezdívkou Miklý. Tohle je hráč, díky kterému dneska máme v Minecraftu pigmeny a pigliny. Miklý s nápadem pigmenů přišel v roce 2010, kdy v Minecraftu nebyl ještě žádný nether a hra čerstvě přešla do stádia vývoje alfa. Myšlenka pigmenů se zalíbila i hráči jménem Xaphobia, který vytvořil skin vypadající jako dnešní pigmen. Vývojáři Minecraftu Noči se nápad líbil a využil tento skin na nového moba. A tak byl na Halloween roku 2010 přidán pigmen a s tím i nová dimenze nether. Miklý později sám navrhnul design svojí kápě a kdo by to byl řekl, Noč mu kápy opravdu přidal. Jenomže stačilo 11 dní a kápě navždy zmizela. Přesný důvod se samozřejmě neví, ale ten nejpravděpodobnější je, že potom co Miklý dostal svou kápy, další hráči vývojáře spamovali se svými návrhy nových kápí. Mojang se pak rozhodl kápy odstranit pravděpodobně v domnění, že se situace uklidní. Ale kdo ví, jak to vlastně celé bylo. Další na seznamu je DB Cape. No, buďme upřímní. Reklama. Já vypnu zvuk. Kam to dojet? Se tady úplně nepovedl, ale nám jde o vzácnost, takže to nebudeme řešit, jo? Kápy s tímto účtem vlastní skladatel elektronické hudby Denny Baranovsky. Denny získal kápy přímo od Noče a to prostě kvůli tomu, že měl Noč Dennyho hudbu rád. Denny sice skládal suprovou hudbu, ale v Minecraftu moc aktivní nebyl a tak kápě prostě zůstala na jeho účtu a to až do roku 2015. Účet totiž někdo ukradl a prodal ho dalšímu hráči, který si změnil nick. Naštěstí jen den poté se situace vyřešila a Denny dostal účet zpátky do svých rukou. Další roky pak bylo ticho, ale roku 2021 byl účet znova aktivní a měl pořád svou kápy. Účet byl nakonec prodaný hráči Debug, který ho koupil za $7000. Tento hráč zároveň změnil i přezdívku, ale jako jediný hráč na světě vlastní dodnes tuhle hodně zajímavou kápy. Star Cape je nejstarší kápě, která nebyla nikdy zrušena. Příběh vzniku tohoto pláště je celkem prostý. Více než... Čekejte. něco. Okay. Tady máte kápě. Tuto vlastní 3 585 757 lidí, tuto 360 000, další 129 000, další 6 000, dalších 5 000, dalších 4, potom 3, 2, 300, OK, 143, 100, 86, 40, 16, 15, 6, 3, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. OK. Tak to je hodně hustý. Před 10 lety si vedoucí vývoje Jeb všiml, že se Minecraft pomalu blíží k hranici milionu prodaných kopií. Pro šťastlivce, který si pořídí miliontou kopii hry, si pak Jeb a další vývojáři připravili tuto unikátní kápy.
Akronman, hráč, který si pořídil miliontou kopii hry, potom dostal e-mail přímo od Noče, a to s věnováním kápě a poděkováním. Poté po skoro 6 letech byl účet ukraden prodejcem účtu Glove. Ten ho později prodal dalšímu prodejci účtu Dark One, který ho úplně nakonec prodal hráči PC. Poté dostal hráč PC několik nabídek k prodeji, avšak účet byl později Mojangem zablokován, a to právě kvůli přeprodeji účtu, který je oficiálně zakázaný. Tak či tak je tato kápy jedna z nejvzácnějších na světě, protože na rozdíl od ostatních přímo odkazuje k jednomu z nejdůležitějších milníků Minecraftu. Tahle kápě má asi nejbizarnější příběh, co jsem kdy slyšel, takže dobře poslouchejte. Julian je hráč, který dobře znal Raye Coxe. Ray Coxe je moderátor, který účinkoval ve spoustě televizních show. Julian nejen, že Raye Coxe znal, Ray Coxe byl dokonce jeho komotr. Jednoho dne si šel Julian zahrát Minecraft, ale najednou viděl v menu hry text, který říkal Bring me Ray Coxe. Jde o to, že hlavní vývojář Minecraftu Notch byl velký fanoušek právě moderátora Raye Coxe, a tak ho přidal ze srandy do menu textu Minecraftu. Když Julian uviděl, že má svého kmotra v Minecraftu, zavolal mu a udělali společnou fotku, kterou potom umístil na oficiální subreddit Minecraftu. Jakmile Notch uviděl oblíbeného televizního moderátora na svém subredditu, rozhodl se dát Julianovi za odměnu právě tuto kápy. No a teď to nejlepší. Ptáte se, proč je na kápi zrovna sněhulák? Je to reference na jednu takovou drogu, které budeme v tomto videu říkat snížek, aby mě YouTube měl rád. A ne, nedělám si srandu, tady máte oficiální vyjádření Noče. Julian byl mimo jiné registrovaný ve streamovacím softwaru XSplit. Tento software ale postihl masivní únik dat, a to včetně hesel jeho uživatelů. Kvůli tomu byl Julianův účet ukradený právě dřív zmiňovaným překupníkem účtu Dark One. Dark One nějakou chvíli účet vlastnil, ale později se na to přišlo a k účtu byl opět odebrán přístup. Zajímavé ale je, že kdyby nebyl účet s touto kápí zablokován, dal by se dnes prodat víc jak za 25 000 dolarů, což na kápy odkazující na snížek není vůbec špatný. 600 000 za jednu kápy. What the hell? Teďka si povíme o kápích, které jsou na rozdíl od těch předešlých docela nové, konkrétně z roku 2018. Kápy s Prismarinem vlastní hráč Dralkus. Pár měsíců předtím, než získal tuto kápy, pracoval Dralkus na svém módu Chisel, který určitě spousta z vás zná. Pro tento mod si zároveň vytvořil vlastní texturu pro Prismarine, protože nechtěl mít problém s autorskými právy. Vývojář Jeb si toho na Twitteru všimnul, a tak získal tento hráč svou vlastní Prismarinovou kápy. Co se týče kápě se želvou, tak tu hrdě nosí hráč Billy Kay. Billy Kay je podobný případ jako hráč Miklý, díky kterému máme v Minecraftu pigmeny. Billy Kay kápy dostal jednoduše kvůli tomu, že navrhnul přidání želv a želvího brnění v dalším updateu. Co je na těchto účtech to nejkrásnější, je ale to, že na rozdíl od minulých účtů tady nebyly žádné aféry s prodejem a účty mají dodnes svého původního vlastníka. Kápě, o které si povíme teď, patří hráči a překladateli Cheapshot. Příběh této kápě je vlastně docela normální. Tento hráč pomohl vývojářům v Tokiu přeložit hru do japonštiny a za odměnu získal právě tuto japonskou verzi překladatelské kápě. V roce 2019 přišel tomuto hráči od Mojangu e-mail, že je potřeba provést nějaké zabezpečení účtu, což Cheapshot podle pokynů v e-mailu udělal. Jenže v tom byl menší háček. E-mail neposlal mojang.com, ale mojang.cam. Toho si Cheapshot samozřejmě nevšiml a jeho údaje tak sám přidal do rukou podvodníků. Nakonec se ale díky pomoci zaměstnanců Mojangu podařilo získat účet včetně kápě zpátky. Není to sice zdaleka nejvzácnější kápě, ale i tak se díky ní vyšplhala hodnota účtu na 13 000 dolarů. Pokud si někdo z vás pamatuje na staré verze Minecraftu, tak určitě ví, že Minecraft měl trochu jinak nastavené stíny a tmu a nevypadalo to úplně dobře. Hráč Mr. Messiah vytvořil v této době Better Light mod, který se vývojářům tak moc líbil, že se ho rozhodli přidat do oficiálního vydání Minecraftu. Za odměnu měl Mr. Messiah získat svou vlastní kápy a taky, že získal. Akorát se z nějakého neznámého důvodu Mojang opozdil o 4 roky. Nikdo vlastně neví, proč to takhle dopadlo, ale co se rozhodně nedá popřít je, že tento plášť je aspoň podle mého názoru jeden z těch nejhezčích v Minecraftu. Vlastně se ani neví, kdo tuto kápi nadizajnoval, ale většina důkazů ukazuje na Jeba.
Poslední kápě je opravdu rarita a bohužel toho o ní moc nevíme. Účet patří vlastníkovi Great Escape a jeho účet s touto kápí začal být slavný až v květnu roku 2021. Později se ale zjistilo, že Great Escape není jen tak obyčejný hráč. Zjistilo se, že je to dokonce zaměstnanec Mojingu, který má na starosti stránku minecraft.net. Aha, takže tenhle týpek může za tu stránku, která věčně nefunguje. Z jakého důvodu ale vlastní tuto narozeninovou kápi? Bohužel tady zatím končí všechny informace týkající se této kápě. Jediné, co víme, je, že je spojená s něčími narozeninami. No a tohle už bylo vše. Zkontrolujte si prosím odběr se zvonečkem, moc mi to pomůže. OK, tak. Tak to doufám, že jste si tuto reakci užili. Já jo, takže asi bye bye.